Teda, Šárko, takhle jsem o japonských hrách ještě nepřemýšlel. A přemýšlet o nich můžeš i díky našim hlavním partnerům, takže tvoje poděkování patří Ministerstvu kultury, Filozofické fakultě a Katedře mediální žurnalistiky na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity a taky firmám X-Zone, Bohemia Interactive a Hangar 13. A právě Hangar 13, respektive z Hangaru 13, je host následujícího autorského hraní, šéf testerů Jakub Marušák, který spolu s komandérem GamerPy Kubou Špiříkem zahrají pro vaše oči a uši definitivní edici Mafie. Bavit se budou o testování her, nebo taky o tom, proč je právě Mafia Definitive Edition první Mafie s motorkami. No a nakonec možná uvidíme, jak si Jakubové poradí s jednou nechvalně proslulou misí. Já bych rád tady přivítal na našem streamu Kubu Marušáka, QA leada z Hangar 13, se kterým teďka budeme hrát Mafiu Definitive Edition. Vítej, Kubo. Vítej, ahoj. Vítej tu. A co se ti jako první zeptám, tak je určitě to vlastně, co jsi dělal na Mafii Definitive Edition. Takže na Mafii Definitive Edition jsem pracoval jako QA lead, to znamená, měl jsem na starosti testry, přímo jakoby in-house, in-studio testry. A co se týče testování, tak ono vlastně v rámci Hangaru nebo v rámci 2K to funguje trošičku jinak než v jiných studiích, bych řekl. A my totiž ten testerský tým je takový trošičku menší, než bývá na klasických hrách. A nicméně to vynahrazujeme tím, že máme komplet celé studio vyloženě zaměřené pouze na testování, které je v Las Vegas, které potom vlastně slouží pro všechny studia pod značkou 2K. Takže to obří mravenčí testování se potom děje tady na tady téhle farmě v Las Vegas. Uhum. A vlastně to vaše menší studio tady v Brně, tak se zaměřujete na nějaké větší bugy nebo nějaké větší části nebo vlastně na co? Je to tak. My jsme vlastně hlavně v té poslední části jsme připravovali buildy právě pro tady tyhle ty testry v Americe. To znamená, museli jsme jim zaručit, že ty buildy, které posíláme, jsou funkční v rámci možností a napsat jim soupis důležitých bugů, na které jsme narazili a případně revize a nové fixy, které vlastně do těch verzí šly. Nicméně zaměřovali jsme se i na to klasické testování, to znamená, nebylo to jenom příprava těch buildů, ale bylo to vlastně i zadávání bugů, kde vlastně ke konci jsme se dostali na poměr zhruba nějakých 60% bugů, které jsme našli my přímo tady a ten zbytek, který potom našel tým v Americe. Mm-hmm, jo. Tak díky za představení, já si myslím, že můžeme klidně odpálit to hraní. Tak jo, pustíme se do toho, já to teda pustím v našem novém speciálním noir módu a pokusím se tam vypnout i HUD, tak by to bylo co nejsynematičtější. To je vlastně i dobrá otázka, proč jste se rozhodli pro noir mód? Já vím, že ty jsi jako QA lead, ale počítám, že si zachytil nějakou tu rozhodovací konverzaci nebo něco takového. Byl to zajímavý důvod, proč jsme se rozhodli a my jsme vlastně ke konci vývoje té hry, tu hru testovali na různých obrazovkách a televizích a jednou jsme se rozhodli, že vyzkoušíme, jak by ta hra vypadala, kdyby jsme komplet vypli všechny barvy a vyzkoušeli takový vlastně nostalgický noirový mod a spoustě lidem se to líbilo, včetně art direktora a včetně dalších direktorů, takže se vlastně rozhodli, že tam přidáme tady tuhle tu možnost. Jak vlastně trvalo dlouho vyladit tady tenhle noir mod? Počítám, že to nebylo jenom jako jedno tlačítko. Přesně tak. Nebylo to jenom o tom stáhnout barvy. Muselo se tam upravit nasvětlení a připravit se to tak, aby to vlastně běželo dobře jak na LCD televizích, tak na OLED, které mají ty černé mnohem černější. Takže v případě, že by se došlo jenom k potlačení barvy, tak by spousta detailů zmizelo. Nicméně v rámci vývoje té hry to nebylo zas tak dlouho. My jsme vlastně na tady tomhle tom noir módu začali pracovat chvilku před vydáním a vyšlo to vlastně v jednom z prvních patchů v rámci několika týdnů po vydání té hry, takže zas tak dlouho se přímo na tady tomhle té feature nepracovalo. Mm-hmm. Ty sám si tu hru dohrál od začátku do konce? Několikrát.
To je právě úděl nás testrů, že si sice hrajeme hru a testujeme ji, nicméně hrajeme tu hru a testujeme ji pořád dokola a několik měsíců v kuse nebo i roku. Takže každý z nás tu hru několikrát dohrál na 100%, na všechny trofeje, všechny achievementy, na nejtěžší obtížnost s různýma typama nastavení, takže máme to dohráno. Když já jsem si to zahrál i potom vlastně v release verzi na PlayStationu a během prvního víkendu jsem vlastně dohrál komplet celou hru, včetně všech trofejí. Já jsem na tady tohle trošičku ujetej na trofeje, takže je fakt, že spousta lidí, jakmile tu hru dodělá, na které pracuje, tak už se potom na ní nemůžou ani podívat znova, nebo jim trvá několik let, než se dostanou zpátky k tomu, aby si ji zahráli. A ne všichni. Já mám hry rád. Rád se potom podívám na ten finální produkt toho, na čem jsme pracovali, takže mě to nějaký extra problém nedělalo tu hru dohrát znova i po tom, co vyšla. Jasný. To mě přivádí k otázce, ty jsi byl součástí týmu originální Mafie, nebo ne? Kdy jsi se vlastně dostal do Hangáru? Nebo do 2K? Součástí originálního týmu Mafie jsem nebyl. V té době jsem vlastně chodil ještě na základní školu, takže jsem se k tomu moc nedostal. V Hangáru jsem už nějakých necelých 8 let to bude, s tím, že na pozici QA leada jsem zhruba 5,5 let. Takže na původní Mafii jsem sice nepracoval, nicméně dokončoval jsem jako QA lead, nebo jeden z QA leadů Mafii 3, který jakož tam nás bylo více, to byla poněkud větší hra. A pracoval jsem potom jako QA lead i na remasteru Borderlands 2 a pre-sequelu, který jsme dělali vlastně mezi Mafiema. Hangar je první tvoje zkušenost s herním průmyslem? Nebo ještě předtím jsi někdy byl? Je to vlastně moje první štace v herním průmyslu. Začínal jsem jako tester, když jsem se k tomu dostal přes kamaráda, který tam nastoupil a dal mi vědět, že tam hledají další testy, tak jsem si říkal, že bych to mohl vyzkoušet, že hry mě baví a že by bylo fajn vlastně pracovat v tomhle tom průmyslu. Jasný. A teďka koukám, že to hrajeme v českém dabingu. Testovali jste i různé dabingy, nebo to dělalo to studio v Las Vegas? Testovali jsme i různé dabingy a různé nastavení jazyků, nicméně bylo to vyloženě jenom o tom vyzkoušet, že se to spustí v tom správném jazyce a že případně ty titulky běží ve správném jazyce. To samotné lokalizační testování už potom zařizoval náš lokalizační tým, který je zase v Las Vegas, případně v Chengdu v Číně. Takže tady tohle jsme moc netestovali, samozřejmě trošičku více nám k srdci přirostl český dubbing a české titulky, takže hned jakmile se tady tohle objevilo v buildu, tak jsme natěšeně na to všichni naskočili a zhltli to prakticky jako malinu na jedno posezení komplet celou. Takže to chápu, že ty jsi jedním z těch fanoušků toho českého dubbingu, že se ti líbí. Jo, určitě. Já jsem rád, že tady tohle se nám tam podařilo prosadit, protože přece jenom český dubbing v takovýchhle poměrně velkých hrách nebývá standardem. A tady tenhle ten projekt vlastně už od počátku byla taková srdcovka těch lidí, kteří pracují vlastně tady v Brně a v Praze. Spousta lidí, kteří pracovali vlastně i na původní hře. Takže to, že tam bude český dubbing, tak potěšilo spoustu lidí ve studiu a všichni se na to strašně těšili. A kdy vlastně padlo rozhodnutí, že tam bude český dubbing, až na konci vývoje, nebo už to bylo plánováno od začátku? Na konci vývoje to nebylo, nevím přesně od kdy to bylo plánováno, ale bylo to už jakoby delší dobu. A docela dlouho se řešilo, jací herci tam budou. Samozřejmě velký tlak byl na to, aby tam byli ti původní herci, jak už od originálních fanoušků, tak i od nás od vývojářů. Takže jsme byli taky potěšeni, že se nám podařilo na ty největší role tam dostat zpátky originální herce. Jak jsme se bavili právě jakože o tom týmu v Brně a v Praze, kolik vlastně vývojářů dělalo na remakeu Mafie v Brně? Nebo v Hangáru 13 máme takovou strategii, že pracujeme na několika projektech najednou, aby jsme se vyhnuli takovému tomu klasickému kliše, které občas bývá v herních studiích, kdy vlastně skončí práce na jednom projektu a
pak je nějakou dobu hluché místo, kde se vlastně rozhoduje, na kterém projektu se bude pracovat dál. My takhle máme v několika fázích rozjeto několik projektů. Takže ne všichni vývojáři, kteří pracují v Hangaru 13, se účastnili vývoje Mafia Definitive Edition. Nicméně v Brně to byla velká část z těch zhruba 150 lidí, které tam máme momentálně. Nevím přesně, kolik bylo to číslo, ale myslím si, že přes to 100% bylo. Minimálně v Česku. Kolik lidí třeba máš ve svém testerském týmu? Standardně ten tým není nějak extra velký. A před tím, než jsme začali pracovat na Mafii, tak tam bylo zhruba 5 lidí. A teďka se to rozrostlo na 9 lidí, kteří tam jsou stabilně. Nicméně při dokončování té hry jsme najali na kratší dobu i další lidi. Takže v tom největším píku jsme se dostali na 20 testerů přímo tady v Brně. Jak dlouho vlastně trval vývoj tady remakeu? Vývoj byl docela rychlý. Bylo to dáno tím, že jsme měli vlastně technologie připravené víceméně už od vydání posledního DLCčka pro Mafii 3. Takže jsme nemuseli ztrácet čas prací na toolech, které máme vlastně u nás proprietární. Taky byl vlastně už od počátku připravený příběh, vědělo se, o čem ta hra bude, jak bude dlouhá. Takže spoustu tady těch věcí, které se táhnou v preprodukci někdy několik let, tak my jsme měli svouknutý poměrně rychle. A pokud se nepletu, tak ten vývoj té hry kompletně trval zhruba 2 roky. Nevím přesně, kolik to bylo měsíců, ale kolem těch 2 let to bylo. To je, já si myslím, jako neuvěřitelný, kolik jste jako zvládli práce za ty 2 roky a klobouk dolů. Já vidím na tém tričku to mystery a tu liščí hlavu. Ti hráči, co už hráli Mafiu Definitive Edition, určitě potkali tady tenhle znak. Co vlastně znamená? Jestli to můžeš říct. Je to takové tajemství, které máme ve studiu, kde vlastně nikdo pořádně, kromě našeho art directora, nezná ten pravý důvod toho, proč je to ta jedna liška. A nicméně mluví se v kuloárech o tom, že skenovací systém, který jsme tady v Brně postavili a který se používal na skenování hlav vlastně postav ve hře, tak byl použit i na naskenování jedné jisté lišky, která se potom možná objevila tady ve hře. A, super. Takže v Brně se tady skenovali obličeje? Je to tak. Ten systém, který jsme tady postavili, on se vlastně potom převážel do Spojených států, kde ty hlavní postavy byly skenované přímo ve státech. Nicméně některé ty postavy se skenovaly i tady u nás a vlastně celý ten systém se rozbíhal tady v Brně. Já se teďka koukám na to velké město. Jak bylo moc složité takový de facto open world testovat? Samozřejmě není to jednoduché, protože člověk musí projet komplet celé město a zkontrolovat na těch nejexponovanějších místech, jestli fungují správně kavry, jestli fungují správně překážky, přes které může hráč nebo nepřátelé přeskakovat. Nicméně, když to porovnáme s Mafií 3, kde to město bylo několikanásobně větší, tak samozřejmě pro nás to bylo jednodušší do testování. A co se týče toho testerského týmu tady v Brně, tak my tady máme i veterány, kteří dělali na Mafii 3, takže věděli, do čeho jdou, věděli, co testovat, takže nebylo to zase tak složité, jak se zdá, i když to město je opravdu velké. Máš v hlavě nějaké nejvtipnější bugy, co se nastřádali jako při vývoji? Bugy. Těch bugů bylo spousta. Zajímavé bugy byly například z první verzi českého dubbingu, kdy některé se dostaly i do těch novinářských verzí, kdy například Sam s Paulím při cestě za výpalným se baví o jednom člověkovi a každý mu říká jiným jménem.
Polly mu říká správně Eugene, Sam mu říká Eugen, kde teda k tomu došlo díky tomu, že bohužel nenahrávali spolu. Takže tady tohle to byl určitě jeden z těch zajímavých bugů. Jinak takové, takové věci, jako když člověk vyleze na kapotu auta a vystřelí ho to do vzduchu a podobně. Čas se tam něco takového našlo. Naštěstí ty největší bugy jsme našli a podařilo se nám je opravit. A i po vlastně vydání hry jsme kontrolovali Reddit a recenze a diskuze a hledali jsme, na jaké problémy hráči narazili, na které my jsme mohli třeba nepřijít, protože ta realita je taková, že během první hodiny po té, co ta hra vyjde, dostane několika sednásobně mnohem větší zátěž testovací, než co dokážeme otestovat my ve studiu nebo případně s našimi kolegama v Americe. Takže jsme se zatětými zuby a zatnutým dechem po vydání čekali, co se objeví za zásadní bug. Naštěstí tam nic extrémně zásadního nebylo a ty věci, které tam byly, tak se nám podařily opravit. Tak to je super. Takže teď, když si hráči zahrají Mafia Remake, budou mít tenhle krásný noir režim a ještě tam nenajdou ani jeden bug. To by bylo velmi hezké, kdyby tam nenašli žádný bug. Samozřejmě ta realita je trošičku jiná určitě. A na YouTube jsou desítky vtipných videí o tom, jak tu hru nikdo netestoval a hangár přihlas nemá žádné QA a podobně. Takže bylo by to hezké, kdyby tam nenašli žádné bugy, nicméně může se stát, že tam na něco narazí. Samozřejmě nemělo by to být nic velmi zásadního, nic, co by jim rozbilo nějakým způsobem hru. Ty jsi vlastně zmínil i konzole, vlastně Mafia Remake vyšel naraz na PCčko a i na PlayStation a Xbox. A jaký vlastně je nějaký rozdíl mezi testováním PCčkový a konzolový verze? Co se týče nastavení a spouštění těch buildů, tak tam ten rozdíl je, jelikož na PCčku se klasicky testuje na pracovních stanicích, které máme na stolech. Na konzolích se zpočátku testuje na devkitech, což jsou vlastně zařízení, které obsahují mnohem větší paměť, rychlejší disk než klasická konzole. A potom čím dál se ta hra, čím dál tím víc se optimalizuje, tak se přechází z devkitů na testkity, což už jsou víceméně konzole, tak jak je znají hráči. A nicméně na kterých běží speciální firmware, který umožňuje spouštění debugových funkcí té hry. A co se týče testování té hry, tak ona musí běžet a vypadat v rámci možností stejně na PCčku i na konzolích. A takže tam v rámci toho testování nějaký extrémní rozdíl není. Samozřejmě testři musí být připraveni na to, že pokud ta hra targetuje 30 FPS, jako to bylo v našem případě na konzolích, tak drtivou většinu vývoje té hry 30 FPS neběží, běží mnohem méně a ta optimalizace potom je velmi obtížný úkol pro všechny kodéry a grafiky, kteří se snaží tu hru dostat do paměti těch konzolí a dostat ji tam tak, aby běžela v ideálních snímcích. Mhm. A vyžaduje třeba Sony a Microsoft ještě nějaké jako další speciální testování, když je to na jejich konzolích? Na co si musíte dát pozor? Je to tak. Jak Sony, tak Microsoft mají speciální test casey, které vlastně udávají, jak ta hra nebo jak ten titul má běžet na jejich platformě, co všechno musí splňovat. Tam se jedná hlavně o věci týkajících se PlayStation Network a Xbox Live služeb. To znamená, že nějaké standardy tady těchto z těch služeb tam musí být dodržené. Samozřejmě ta hra musí být stabilní, to znamená, nesmí crashovat, musí běžet ve stabilním frame rateu. Takže tady tyhle ty věci se potom testují ještě navíc od PC verze, kde prakticky tady tyhle ty standardy ani Steam, ani Epic nějakým způsobem nevyžadují a je to potom už na vývojářích, jak si je nastaví. My samozřejmě máme nějaké interní standardy i pro PC verze, které musí na všechny naše hry dodržet, takže tady tohle to máme nastavené i pro PC,
Nicméně u Sony a u Microsoftu je to o něco ostřejší, protože oni vlastně všechny tady tyhle hry předtím, než vyjdou na jejich platformách, tak musí projít certifikačním procesem. A jak Sony, tak Microsoft mají obří týmy testerů, které ty hry procházejí, kontrolují všechny tady tyhle drobnosti, jestli jsou správně implementované v těch titulech. A až na základě jejich posvěcení vlastně ta hra může být na konzolích. Mm-hmm. Tady ta certifikace povedla se vám, nebo povede se většinou hnedka jako na poprvé, nebo tam je nějaké odpálkovávání sem a tam? Samozřejmě ten tým se snaží o to, aby se to povedla na poprvé, protože tady tyhle certifikace u platform holderů jsou placené, takže všichni se snaží, aby to prošlo na poprvé. A tím, že vlastně ta hra projde poprvé, tak potom má ten tým i více času na to se soustředit, na to, co opravit případně v dalších patchích, nebo day one patchi, a nemusí se nutně soustředit na to, aby opravila jenom ta základní gold verze té hry. A co se týče Mafia Definitive Edition, tak tam jsme prošli na poprvé jak u Microsoftu, tak i u Sony. Tak to klobouk dolů, to gratulujem. Tak jdeme do Molotov Party, která je třeba tvoje nejoblíbenější mise právě jako tady, třeba v remakeu oproti třeba originálu, nebo jestli jsou obě stejné. Nejoblíbenější mise, paradoxně to bude asi závod, který je takový dost polarizující u hráčů hrajících jak původní hru, tak i Definitive Edition, protože je to něco... Je to vlastně takový první pořádný reality check pro hráče, kteří si nastaví, dejme tomu, klasickou obtížnost od počátku, dostanou se během tří hodin do páté mise a potom se zaseknou na závodě. Což není tam jako uděláno schválně, aby se tam hráči zasekli na nějakou dobu. Je to prostě jenom dáno tím, že například u té klasické obtížnosti je standardně nastavená simulace uřízení. To znamená, že ty modely aut se řídí poněkud obtížněji a ti závodníci to tomu hráči nedají zadarmo. Takže tam opravdu je to zásadní. Takže pro mě to bude nejspíš závod, kde je vlastně fajn i ta cesta s formulí od Bertoneho zpátky na závodiště, kde musí hráč opatrně pracovat s motorem tak, aby ho nepřehrál. Jsou tam po cestě různé easter eggy a je to takové zajímavé. Mm-hmm. To mě právě přivádí k otázce jako na samotný závod. Jak jste ho testovali, nebo jak se právě nastavovala ta obtížnost? Tak to původní nastavení obtížnosti měli primárně na starosti designéři, kteří vlastně vždycky udělali nějaké nastavení, dali to potom nám testrům, aby jsme vyzkoušeli, jestli je to reálně možné vůbec dohrát ten závod. Nicméně tam potom už je, když ten závod jede tester 20x, 50x za sebou, tak nemá problém ho dojet na poprvé i na nejvyšší obtížnost. Takže tady v tomhle tom nám mimo jiné pomáhali i externí testři, kde vlastně jsme měli několik skupin lidí, kteří nebyli jakoby zaměstnanci Hangáru 13, ale byli buď někdo známý, nebo někdo z rodiny. Byli pozváni k nám do studia, aby si zahráli část hry a dali nám informaci o tom, co tam je složité, co tam je jednoduché, co tam je jasně dané, v čem mají problém. Takže určitou část tady tohle z toho té úpravy té obtížnosti nám pomáhali i externí hráči. Mm-hmm. Kde se třeba nejvíc zasekávali, kromě toho závodu? Řekl bych, že ten závod byl takový nejzásadnější. Druhá část, která potom je poněkud obtížná pro hráče, kteří to hrajou poprvé, tak je mise kněz, kde vlastně poprvé v rámci té hry hráč dostane víceméně volnou ruku a pomocí tak trošku adventurních prvků musí vyřešit, kde se nachází ředitel, kde se nachází Michel a postarat se vlastně o oba dva. Je tam několik způsobů, jak se může dostat ke každému z nich. Může tam najít různé
nápovědy, může využít konverzací s ostatníma NPCčkama. A občas se nám stávalo, že někteří ti lidi nevěděli, co mají dělat dál, protože do té doby vlastně ta hra víceméně hráče vede za ručičku, ukazuje mu přesně, kde má jít, kam má vystřelit, kam má jet. Když to jakmile se dostane do tady toho hotelu, tak je tam vlastně úkol najdi Michelle a zabij ředitele, jak si to hráči zařídí, to už je potom na nich. Takže dost, nechci říct, že spousta lidí, ale dost lidí mělo nějaké menší problémy i tady v téhle z té části. Řešili jste to potom jako nějak, nebo nechali jste to takhle? Upravovali se tam potom objektivy tak, aby byly jasnější a jak spousta lidí si stěžuje na to, že tady tyhle ty mission markery jsou strašně obtěžující a že hráče neuvěřitelně vedou za ručičku, tak se ukázalo, že spoustě lidem to pomáhá a vlastně pomůže jim to vůbec tu misi dohrát. Takže došlo tam i k úpravě tady těchto věcí, že se tam přidali se tam checkpointy, přidali se tam jasnější názvy objektivů a tak dále. Mm-hmm. Jasný, teďka vlastně vidíme Ralfa, ale oproti vlastně originálu ten Ralf, není to takový ten, jak to říct, vesnický šašek, že teďka ta jeho postava je mnohem hlubší, se mi zdá. Proč? No to vlastně souvisí komplet s celým jakoby novějším scénářem té hry, kde se scénáristi snažili ty postavy více prokreslit a dát jim více hloubky. Netýká se to vyloženě jenom Ralfího, tohle s tou změnou prošel hodně i například Pauly a vyloženě opravdu hodně se to dotklo Sáry, která v první hře byla jenom vlastně postava v pozadí, která se tam objevila na pár chvil, kdežto tady je vidět mnohem více během celé té hry v různých misích. Takže vlastně netýká se to jenom Ralfíka, ale těch změn doznali i ostatní postavy. Takže ten důraz na tu změnu scénáře bylo spíš to udělat ten remake jakoby nějaký vážnější, nebo jaký byl důvod vlastně k těm změnám ve scénáři? Nevím, jestli to bylo úplně tím udělat to vážnější, ale spíše nám šlo o to, aby ty postavy nebyly vyloženě karikatury nebo prostě jenom načrtnuté postavy. Jo, snažili jsme se jim prostě přidat více hloubku a více vlastně šáhnout na to, kdo jsou, jak žijou, jak se žije v té rodině a tak dále. A co určitě jsme nechtěli, tak nějakým způsobem měnit zásadně příběh té hry, a což si myslím, že se nám podařilo. Takže pokud jsme chtěli se ubránit nějakým větším změnám, tak změny, na kterých to šlo, aniž bychom něco takového udělali, tak byly právě ty postavy. Jaký máte třeba feedback právě jakože na ty změny v příběhu? Od hráčů, myslím teďka. Těžko říct to, no jako vyloženě přímý feedback nějaký na to nemáme a máme na to názory recenzentů, které se víceméně shodují v tom, že pokud je někdo hardcore fanoušek původní hry a horko těžko si nechá šáhnout na tu hru, tak se mu ne všechny tady tyhle ty věci můžou líbit, protože tam samozřejmě na některých místech došlo ke změnám i u některých postav. A nicméně hráči, kteří do toho přicházejí z čerstva nebo případně z pouze zkušeností z Mafii 2, Mafii 3, tak tady tohle to vidí hodně pozitivně a nejsou tak moc zatíženi těma nostalgickýma vzpomínkama na tu původní hru. Nicméně řekl bych, že i spoustě fanoušků původní hry se ten remake líbí a my jsme se opravdu snažili, aby tady tohle to zaujalo i právě tady tyhle ty originální fanoušky. Mm-hmm. My teďka vidíme tady, že už řídíš auto, které není taxík. Jak vlastně probíhá
testování třeba jako tady těch jednotlivých vozů? Ono těch typů vozů tam není zase nějak extrémně mnoho. Oni se liší graficky nebo karoserií. Nicméně, co se týče řízení, tak ten rozdíl tam, kromě, dejme tomu, rychlosti, nějaký extrémně zásadní není. Takže to testování těch aut taky není nějak moc složité. Velký rozdíl je mezi testování například formule nebo motorek a aut. Nicméně, co se týče modelů jednotlivých aut, tak tam to nějak vyloženě zásadní nebylo, ty rozdíly. Mm-hmm. Ty jsi právě zmínil motorky, což vlastně Mafia Remake je první hra v té sérii, kde jsou vlastně jako motorky. Co stálo vlastně za tímhle rozhodnutím, dáme tam motorky? Tak stáli za tím naši designéři, kteří pracují na autech a na dopravě ve městě, kde vlastně byl zájem už dát motorky do Mafie 3, nicméně tam se to bohužel z časových důvodů nestihlo. Nicméně designéři, kteří na tom pracovali, tak na tom pracovali i dále a rozvedli ten systém do té fáze, kdy už byl vyloženě použitelný ve hře. A takže jsme se rozhodli tu přidat i tady do remakeu první Mafie. To mě přivádí na další skvělou otázku. Dohrál si Mafii 3? Doma? Já jsem Mafii 3, i doma. Na platinovou trofej se všema DLCčkama. Jaký máš na Mafiu 3 názor? Pro mě je to docela srdcovka, protože to je první hra, na které jsem pracoval a byl to vlastně můj úvod do herního vývoje. Takže já jsem z té hry byl nadšený, byl jsem nadšený z toho vývoje a vlastně během toho, co jsme na té hře pracoval, tak ta hra prošla několika fázemi a několikrát se měnil příběh, měnilo se zasazení, měnil se hlavní hrdina. Takže jako sledovat, jak ta hra vznikala úplně od prvopočátku, bylo pro mě strašně zajímavé. A samozřejmě, co se týče toho, co té hře je vytýkané, to znamená určitá repetitivnost a to, že to pro některé hráče není tak ta pravá Mafie, tak to jsou věci, které jsou potom na vkusu už každého. Já jsem s tím nějaký zásadní problém a úplně neměl. Samozřejmě tu repetitivnost jsme tam viděli a bavili jsme se o tom, nicméně ty rozhodnutí, které tam probíhaly, tak tom vlastně ty systémy tam dopadly, tak jak tam dopadly. Nicméně, co se týče open world her, tak si nemyslím, že by ta hra byla nějakým zásadním způsobem horší než cokoliv jiného, co se týče open world žánru. A naopak, pokud si to ti lidi zahrajou dneska se všema DLCčkama a ty příběhové misi si nadrobí mezi tady tyhle ty open world pasáže, tak si myslím, že ten zážitek z toho můžou mít úplně jiný. Jo, že těch příběhových misí, které tam přibyly i s těma DLCčkama, je opravdu spousta, takže se dá tam určitá monotónnost toho open worldu docela rozbít tady tímhle s tím. Přemýšleli jste vůbec nad přidálením právě nějakých tady těch open world prvků, kromě collectiblů, tady do Mafie remakeu? Že byste tam nějaké dali, nějaké side mise? Věci, které jsme tam přidali tady s tím jakoby open world prvky, je právě extrémní jízda, která obsahuje řadu side misí, které jsou chytře poschovávané v tom světě a které hráčům umožňují to město prozkoumat i jiným způsobem, než jenom během misí. Nicméně, co se týče nějakého většího zvětšení těch open world prvků, tam to bylo dáno tím, že ten budget, ať už finanční nebo budget, co se týče lidí, kteří pracovali na tom projektu, nebyl tak velký jako u Mafie 3, to znamená, byla tam jistá omezení, kterých jsme se museli držet a spíše jsme se tady rozhodli zaměřit se více na ty příběhové mise, než se snažit tam za každou cenu přidávat spoustu dalších open world prvků,
které by potom ale zase ukrajovaly z těch hlavních misí. Mimochodem, proč tam nejsou psy? I když tam jako vlastně slyšíme tady vlastně na konci téhle mise, my se uslyšíme psa, tak tam nikde není. Tak oni tam psi jsou, ale ne bohužel v tom způsobu, jakým bych spousta lidí chtělo. Je tam jeden mrtvej pes na farmě, misi číslo 10. A je tam potom psí hlava pro hráče, kterým se podaří dohrát všechny mise v extrémní jízdě a vlastně dohrát komplet celý příběh Herberta Baskervilla. Tak je tam speciální kostým s psí hlavou. Ale to je jediný způsob, jaký tam jsou psi. A to se vývojově nestihlo, nebo? Z těch věcí, kde vlastně nebyl tam prostor k tomu tam přidávat tady tyhle featurey do té hry. Opravdu jsme museli řešit, co tam dát, co tam nedát, aby jsme tu hru stihli vydat v určitém budgetu, tak, aby vyšla na čas, aby nedošlo nějakým extrémním prodlevám při tom vývoji. A tady to, vlastně. To, i když je taková hezká věc, která by tam mohla být, tak je to opravdu jenom takové, bylo by hezké, kdyby tam bylo. Bohužel to nebylo právě na prioritách. Já jsem právě četl jako nějakou právě jako recenzi, ale v traileru tam byl vidět pes, ale nikde tam jako není. Ano, jako modely psa v té hře jsou, nicméně funkční živý pes tam bohužel není. I když byl v traileru na pár vteřin bystrým okem pozorován. Co je vlastně tam všechno za collectibly? Jenom ty kartičky nebo ještě něco? Co se týče collectiblů, jsou tam cigaretové kartičky a je tam několik sad sběratelských magazínů, které jejichž design grafický vznikal tady u nás v Brně. To znamená, že naši grafici se na nich pořádně vyřádili. A v neposlední řadě potom tam jsou tajemné lišky, které po svém zvednutí vydají tajemný zvuk. Tomu se váží docela vtipná historka v tom, že jakmile tam ty lišky byly poprvé implementované do hry, tak oni ten zvuk vydávali neustále, když se k ním hráč přibližoval. A občas tam bylo i během cutscén, takže během některých vážných cutscén, kdy například Tommy mluví se Sárou, a tak v pozadí byla slyšet chichotající se liška. Že nakonec to bylo změněno tak, že tady ten zvuk tam je pouze ve chvíli, kdy hráč tu lišku zvedne. Ano, to hlavně taky bylo docela dost creepy, protože když hráč jde, je tam nějaká intenzivní scéna, intenzivní hudba, nebo naopak ticho a najednou se začne smát liška. Tak to bylo docela zvláštní. Vím, že bys nám nic netajil, ale je fajn, že máš starost. Víš co, bez placení bychom tě s malou Julie jen těžko ochránili. Tady tahle vlastně scéna je taky navíc oproti originálu. Je to tak, tady ta mise byla trošičku rozšířená, kde vlastně v originále, pokud se nepletu, a hráč pouze řídí a vždycky přijede k tomu k tomu místu, kde se vybírá výpalné. Takže tady je to trošičku víc interaktivní a to mi ho zaučujou do toho, jak to probíhá. Včetně informací o tom, jak těžko se vymývá krev v pokladny. Tam někdo narazí rypákem. Vlastně můžeme i vidět, že i Tommy ještě nemá takové jako pěkné sako, jak měl právě jako v originálu, nebo jak má Paulí. Je to tak. Ten vlastně takzvaný spawn profile, nebo to, jak ten hráč vypadá, se mění v každé misi. V některých misích je samozřejmě použitý víckrát, ale reflektuje to i právě to, na jakou misi se Tommy chystá, protože nevždycky se hodí nějaký honosný oblek, někdy je pohodlnější vzít si prostě koženou bundu. A i podle toho, jakou pozici vlastně zaujímá v rámci té rodiny, kde začíná jako drobný gangster a postupně se vypracuje až na pořádného mafiána. Je to Číňan, ale zní to jako Eugene. Takže mu tak říkám. Jo, tohle teď je zrovna ten Eugene Eugen. To bylo v 27. Jo, byla to sranda. Od té doby žádný problémy.
když se koukneš. No, tady tahle ta chyba v tom dubbingu byla dána tím, že ti herci bohužel neměli možnost nahrávat společně, jelikož ten dubbing vznikal až relativně pozdě při vývoji té hry. Takže tam potom docházelo k tomu, že někdy ty postavy nemluvily stejným tónem hlasu, kdy třeba Paulie byl rozrušený, ale jsem mluvil velmi kostnatě. A nicméně došlo potom k nějakým dotáčkám ke konci a upravilo se to tak, aby to dávalo více smysl. Mm-hmm. Takže jste vlastně i testovali vlastně i český dubbing, že jste dávali feedback vy nebo designéři? Dávali jsme feedback i my. Byli na to samozřejmě zase zaměření další testři, kteří měli na starosti lokalizaci v rámci 2K. Nicméně tím, že je to jazyk, kterým tady hovoříme i my v Brně, tak, tak nám to bylo blízké a spoustu tady těch podnětů potom na opravu šlo i od nás. Nicméně, jak jsem zmiňoval u toho dubbingu, byl tam dost problém s tím, že se natáčel až víceméně na jaře. V době, kdy probíhala první vlna covidu a bylo to docela složité. A tady to, co se dotklo nejenom dubbingu, ale i natáčení hudby, kde vlastně potom k tomu vzniklo krásné video o tom, jak jednotliví hudebníci natáčeli ty své party postupně a pak se dávali dohromady. A takže to určitě doporučuji všem zkouknout tady tohle. A dotklo se to samozřejmě i nás ve studiu, kdy v jednu chvíli jsme prakticky všichni museli přijít ze dne na den na home office, což pro spoustu lidí nebyl nějaký zásadní problém, protože si vlastně domů mohli vzít počítače a veškeré vybavení, které potřebovali. Docela zásadní problém to byl pro testry, protože my jsme kromě počítačů v té době potřebovali mít u sebe i konzole, což potřebovalo speciální výjimku od Microsoftu a od Sony, aby jsme si tady tyhle zařízení mohli vzít domů. Potřebovali jsme na to speciální routery zabezpečené, takže bylo to takové docela zajímavé, tady tenhle ten přechod na home office. Spousta lidí si řekne, jsou to ajťáci, můžou si vzít počítač domů a přejít na home office. Nicméně, co se týče vývoje her, tak tam to není tak jednoduché, protože ti lidi spolu musí hodně komunikovat, musí prakticky pořád přecházet od jednoho počítače k druhému. Testři potom ještě navíc musí řešit buildy pro konzole, kde i to stahování těch buildů je docela zapeklité, protože pokud člověk stahuje každý den build na Xbox, na PlayStation, na PCčko, tak to jsou desítky a desítky gigabajtů, kde pokud samozřejmě doma nemá kvalitní připojení, tak to trvá docela dlouho. Takže my jsme to vlastně nakonec vyřešili tak, že ty buildy jsme stahovali přes noc, vždycky večer jsme se domluvili, které revize si stáhneme a přes noc, tak aby to bylo ráno nachystané, jsme si stáli všechny tady tyhle ty desítky gigabajtů dat. A jak vlastně probíhala komunikace? Byla pro vás delší? Nebo byl to pro vás problém? Takhle po internetu. Samozřejmě není to tak ideální, jako když lidi sedí vedle sebe v kanceláři a když narazí na nějaký bug, tak se o tom můžou bavit hned jakoby vedle sebe, mezi sebou. A my komunikujeme primárně přes Slack a přes videokonference máme přes Zoom. Takže to bylo více náročnější na tu komunikaci, kdy mnohem častěji probíhaly videokonference a tady tyhle ty konverzace a na Slacku. Takže bylo to obtížnější, ale myslím si, že máme tak dobrý tým, dobře spolupracující, že jsme to zvládli skrz tady tohle. Samozřejmě i skrz tady tohle potom došlo například k tomu, že ta hra byla o pár týdnů odložená, protože tady s tím nikdo dopředu počítat nemohl a spousta těch věcí nebyla prostě připravená v takové fázi, ve které bychom chtěli, aby byly. Ale myslím si, že i skrz tady tyhle problémy, kde vlastně to byl první titul, který vyšel minimálně v rámci 2K, který vyšel takhle v tomhle tom modu, kde většina týmu pracovala z domu ke konci, v té nejzásadnější části, kde prostě všichni musí pracovat, musí se soustředit,
tak byli posláni domů a museli pracovat z domu. A myslím si, že jsme to zvládli se ctí docela. Mm-hmm. Ošemetná otázka, crunchovali jste? Takže pro diváky crunchování znamená de facto přes časy? Přes časy tam byly. U testerů bohužel tady tohle to přichází, bych řekl, pravidelně při konci projektu, kdy těch věcí, které se musí oskoušet, je hodně a času na oskoušení je málo. Nicméně nebylo to nic zásadního. Většinu víkendu jsme měli volných. Sem tam se stalo, že jsme šli v sobotu nebo v neděli do práce. Ale vždycky to bylo na domluvě s tím člověkem. Pokud prostě měl nějaký jiný program už dopředu domluvený, tak se dalo to nějakým způsobem jiným pořešit. Měli jsme trošičku delší pracovní směny, ale nebylo to něco, co by trvalo několik let nebo několik měsíců. Jo. Bylo to opravdu v rámci pár týdnů, vyloženě před vydáním té hry. Myslím si, že ten projekt jsme měli naplánovaný dobře, takže produkce nemusela sahat k tomu, že by lidi měli nařízeno prostě být tam 14 hodin denně, 6 dní v týdnu. Jo, tady tomu jsme se naštěstí vyhnuli. Tady veterání moderní mafie. Moderní mafie. Veterání originální mafie. Vlastně tady mohli vidět slavného pána na záchodě. Kolik vlastně tady těch animací nebo systémů se bralo z Mafie trojky? Samozřejmě co se týče těch základních animací civilistů na ulicích, případně nepřátel, tam to bylo, nevím z jak velké části, ale určitě z části bráno z Mafie trojky. A co se týče animací hlavních postav a animace Tommyho, tak ty byly nahrávány komplet znova. Takže tam to není o tom, že by všechny ty animace byly využité jenom z trojky, ale velká část jich byla i nahrávána znova. Uvnitř, je dobrý. A neprostřelil si gumy. To bude těžký. A vlastně funguje to tady v tom remakeu? To vlastně ani nevím. Co to i v tom remakeu to jde udělat, nicméně to prostřílení gum tady nemá tak zásadní vliv na řízení toho jeho auta jako v originále. Nicméně to auto jde komplet celé rozstřílet. A potom se ta mise změní v to, že není tam vlastně pronásledování, ale přijedou další nepřátelé a dojde k přestřelce před hotelem nebo motelem a tam se skončí přímo tam. Takže i pro fanoušky originálu tam je možnost, jak to skončit stejně jako před 20 lety. A teďka tady máme úžasnou příležitost vidět hlavního testra Mafia remakeu, jak projede celý závod na poprvé na klasickou obtížnost. Kubo, držíme ti pěsti. Můžu na tebe mluvit? Můžeš. Kolikrát jsi to projel, tady tenhle závod třeba? Círka. Budou to určitě vyšší desítky až stovky pokusů. Všechny na klasickou úroveň? Všechny na klasickou úroveň ne, museli jsme zkoušet i jiné obtížnosti, ale na klasickou obtížnost jich bylo velká část. Nebereš si s nimi servítky. Je to lepší, když hráč vlastně do nich jako naráží a
je jakoby agresivní, nebo? Záleží jak v jaké části, no. Vždycky je lepší trošičku si ubírat na rychlosti do zatáček, radši to jet opatrně a snažit se ty protivníky předjet v místech, kde se hráč cítí bezpečně, to znamená třeba v zatáčkách. Ale určitě je potřeba pracovat pořádně s plynem a s brzdou. A hlavně opatrně, nenapálit žádnou ze zatáček, občas si zkrátit cestu přes trávu a podobně. Jak dlouho jste vlastně ladili tu obtížnost? Bylo to hned na první dobrou, nebo? Na první dobrou to rozhodně nebylo. Tady tohle je část, která se ladila úplně nejdýl. A ladila se dokonce i po vydání a prakticky se nikdy nepřestala ladit. A co se na ní ladilo ještě po vydání? Řešilo se, jak jsou ti závodníci rychlí, kde se kdo může vybourat, jak rychle hráče dostihnou na rovince. Takže spousta tady těch věcí se různě upravovala až do poslední chvíle. Nicméně tak, jak je to nastavené teďka, tak je to sice hodně obtížné, ale není to nemožné. Rozhodně to jde dohrát. A není to něco, co by nešlo, nebo co by nedohrál vůbec nikdo. Ti ostatní závodníci jsou čistě umělá inteligence, nebo mají nějaké naskriptované chování, že třeba tady tenhle má takovou pravděpodobnost, že se tady jako vybourá, nebo tady se máš vybourat? A jsou tam určité části, kde pokud před hráčem jsou nějací protivníci, tak dojde k tomu, že se nabourají, a což je naskriptované, ale jinak ti závodníci mají klasickou umělou inteligenci, která určuje jejich rychlost a agresivitu podle toho, jaká je nastavená obtížnost té hry. No, ale poslední kolo na páté pozici. Držím pěstičky, by se krve nedořezal. Já si myslím, že druhé místo je úplně validní a byla to krásná jízda a bylo to i krásné hraní od Kuby Marišáka. Já mu chci moc poděkovat za to, že s námi tady takhle celé nahrál a dohrál. A budeme se těšit na další produkci Hangaru 13 a moc děkujeme za úžasný remake. Já děkuji za pozvání a doufám, že se Mafie lidem líbí. Tak jo, díky moc. Ahoj.